Ahoj, děti, podíváme se na stranu 62. Je nadepsána rovnice. Co to je rovnice? Rovnice je matematický útvar, kde se vedle čísel vyskytuje i takzvaná neznámá, která se má vypočítat, aby nastala rovnost. Zkoušku správnosti provádíme dosazením. Řešení do původní rovnice, tak tady je teda na mě hodně informací. Tak ještě jednou, rovnice je matematický útvar, tak tohle to je rovnice, protože vedle čísel obsahuje i neznámou, to je písmeno neznámá, nevím, kolik to je neznámá, která se má vypočítat, tak tady to někdo vypočítal. Tak, aby nastala rovnost, a to o tom se přesvědčím, když ten výsledek dosadím do původní rovnice. Takže ty 3 dosadím sem, takže za x dosadím 3. 5 plus 3 rovná se 8, a to je pravda, takže to bylo dobře vypočítáno. Takže jsem provedl zkoušku správnosti. Rovnice, neznámá řešení rovnice. Fajn, tak to jsou základní informace a teďka, jo, tady je ten samý příklad, vlastně ne příklad, rovnice, ale mám to znázorněno tady na té váze, je v rovnováze, nic nepřevažuje. Takže, aby to byla rovnice, tak ta váha musí takhle vypadat, na jedné straně 5, třeba 5 kilogramů a ještě nějaké závaží, a na druhé straně je 8 kg závaží. A já vlastně chci vědět, jaké závaží je ta neznámá. Takže jak to zjistím? Zjistím to tak, že z obou stran uberu 5. Takže tady, když uberu 5, tak tady mě zůstane ta neznámá, jenom to závaží, ale tady musím ubrat také 5, aby to bylo na obou stranách stejně. Musí to být v rovnováze. Takže 8 bez 5 rovná se 3 ano. To nám předtím to bylo v tom výsledku. U toho prvního žlutého rámečku x rovná se 3. Takže když si to tady takhle progumuju, tak tady to závaží je 3 kg, 5 plus 3. Jak jsme to tam dosazovali do té rovnice, rovná se 8. Takže tohle je rovnice, platí rovnost, ale tady vidím ty váhy nějaké nevyvážené. Takže když tady ta strana je. Pořád dole, takže je těžší. Takže to x, když to stejným způsobem vypočítáme, musí být větší než 3. Ano, 5, třeba 4. 5 plus 4 rovná se 9, to je víc. Takže tohle tady neplatí rovnost, a tady zase to x, ta neznámá, to závaží, musí být menší než 3. Takže třeba 2, 5 plus 2 rovná se 7, a to je menší než 8, takže tady ta rovnost neplatí. Ale nás bude zajímat tohle, to, aby stále platila rovnost. Takže pojďme se podívat do prvního cvičení, přečteme si zadání. Dle nákresu sestavte stavte rovnice a vypočítejte. Je. Takže ten nákres, to, je vlastně, to jsou tady ty váhy. Takže co mám na jedné straně těch vách? Na jedné straně Mám závaží. O hmotnosti 59, já budu říkat kilogramu. A nějaké neznámé závaží, to nevím. Jakou má hmotnost. A na druhé mám 67. A já chci vědět, jakou hmotnost má tohle závaží. Takže co já udělám? Z obou stran uberu těch 59. Takže tady mě to zmizí úplně. A tady to musím vypočítat. 67 minus 59, takže 67 minus 50 to je 17 minus 9 rovná se 8. Tak a tam bylo napsáno, že zkoušku správnosti provedu, když to dám do té původní rovnice, takže já to dám sem, anebo klidně i semhle sem to můžu napsat. 59 plus 7 rovná se 67. Ano, takže tohle jsme vypočítali dobře. Tak ještě, aby jsme si to zapamatovali. Na téhleté straně je 64 kg závaží a neznámá. Neznámo, jak, jakou hmotnost má x. No a na druhé straně 100. Já chci vědět pouze tu neznámou. Takže tady nechám na této té straně jenom tu neznámou a uberu těch 64, takže tady mi to zmizne úplně, ale musím to, aby to zůstalo v rovnováze, ubrat i na druhé straně. To máme 40, 36. A teďka mě radili, abych se přesvědčil, zda je to dobře dosazením do původní rovnice, takže když bych to napsal sem, 64 plus 30, 94 plus 6, Výborně. Počítal jsem správně. No a teďka nebudeme si vypínat video, dáme to pomaličku dohromady. Takže mě raďte, anebo si pomalu říkejte sami, co patří sem, abychom sestavili tu rovnici. Ano. Na této straně váh, 35 plus neznámá na druhé straně 45. Tak. Co uděláme proto, abychom zjistili, kolik je ta neznámá? No tady musíme nechat samotnou, takže z obou stran, aby se ty váhy nerozhodily, musíme ubrat 35. Tady zmizí úplně těch 35, ale z druhé strany je musíme odečíst. Tak. A teď už to vypočítáte. O, to je 10, že Takže to zkusíme dát do té původní rovnice. Já to zkusím dát na váhy. 35 plus 10 rovná se 45. Pro jistotu se podíváme. Na řešení máme ho správně. Začali jste trošičku chápat, co to jsou rovnice, jak se počítá neznámá. Jestli ano, tak jste udělali první krůček.